Poděkoval bych tady dětskám z Valských klubů za to, že nás připravili tak pěkně na mši svatou na vrchol našeho setkání. Nejhorším důvodem naší existence je chvála Boží. A nezáleží vůbec na tom, čím ho chválíme. Mohu ho chválit i tím, že statečně nesu svůj kříž, že snáším utrpení, svou nemohoucnost. Ta nemohoucnost se může projevovat třeba v tom, že nejsem schopen změnit se k lepšímu. Ta neschopnost to mohou být mé prázdné ruce, to může být mé zraněné srdce, cokoliv. Ale já vím, že Pán mě miluje. Nejenom mě, Pán má rád každého z nás. Miluje všechny, kteří jsme se tady dneska sešli. A i to je málo. Miluje všechny lidi. Miluje celé své stvoření. A byl bych strašně rád, kdybychom i my dokázali takto milovat a dokázali mu oplatit jeho lásku. Poděkoval bych taky našim kuchařkám nakonec tohle programu za to, že se o nás tak krásně starali a že jsme neměli nikdy hlad. Takže, co nás čeká teď? Teď bychom se měli, lépe řečeno za malou chvilinku, bychom se měli přesunout ven a tam budou posvěceny ratolesti. Potom průvodem, pokud možno, snažte se utvořit nějaké dvojice, aby to bylo trochu organizované, abychom nevypadali jako stádo. Tak potom průvodem přejdeme do kostela a tam budeme pokračovat ve chvále Boží. Takže teď se můžete pomalu přesunovat k šatně a jít ven před sál. Děcka, prosím vás, ještě chvilinku bych vás chtěla o něco poprosit. Ještě dneska to bude snad už naposledy. Prosím vás, vy, kteří jste na kraji, směrem k východu, posuňte se prosím vás aspoň o 10 kroků dozadu, protože tam je ještě spousta lidí, abychom se tady všichni vlezli. Hosana, Hosana, Hosana Bohu na nebi. Hosana, Hosana, Hosana Bohu na nebi. Jméno slavíme tvé, haleluja, chválí tě srdce mé, haleluja. Vyvýšen buď, o Bože náš.
Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista i láska Otcova i společenství Svatého Ducha ať je s vámi se všemi. Po celý půst jsme se z církví připravovali na svátky smrti a vzkříšení našeho Pána. A dnes začínáme svatý týden. Průvodem s ratolestmi nechceme jenom vzpomínat na Kristův slavný vjezd do Jeruzaléma, ale především chceme vyznat, že Kristus je náš vykupitel a Pán. Chceme mu jít vstříc celým svým životem a radostně volat. Požehnaný ten, který přichází ve jménu Hospodinově. Modleme se. Požehnej Bože tyto ratolesti a požehnej také nás, ať s radostí jdeme za svým králem Kristem a jednou ať s ním vstoupíme do věčného Jeruzaléma, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Pán s vámi. Slova svatého Evangelia podle Marka. Když se blížili k Jeruzalému, k Betfage a Betanii u Olivové hory, poslal Ježíš 2 ze svých učedníků napřed a řekl jim: jděte do té vesnice, která je před vámi, a hned, jak do ní vejdete, naleznete přivázané osladko, na kterém ještě neseděl žádný člověk. Odvažte ho a přivěďte. A kdyby se vás někdo zeptal, co to děláte, řeknete: Pán ho potřebuje a hned ho sem zase pošle nazpát. Učedníci odešli a nalezli osladko uvázané u dveří vemku na rozcestí a odvázali ho. Někteří z těch, kteří tam stali, zeptali se: co to děláte, že to osladko odvazujete? Odpověděli jim tak, jak to řekl Ježíš, a oni je nechali. Přivedli osladko k Ježíšovi, přehodili přes ně své plaště a on se na ně posadil. Mnoho lidí prostíralo na cestu plaště, jiní zase větvičky, které nařezali na podích. Ti, kdo šli před ním i za ním, volali: Hosana, požehnaný, který přichází ve jménu Páně. Požehnané království našeho otce Davida, které přichází. Hosana na výsostech. Slyšeli jsme slovo Boží. Připojíme se k zástupu, který oslavoval Krista, a vyjdeme v pokoji. Hosana, Hosana, Hosana Bohu na nebi. Hosana, Hosana, Hosana Bohu na nebi. Jméno
hlavně králů králi. Sláva, sláva, Majte srdce mé, Hosana, haleluja, vyvýšen buď o Bože náš, Hosana Bohu na nebi. Hosana, Hosana, Hosana Bohu na nebi. Hosana, Hosana, Hosana Bohu na nebi. Blahoslavíme Haleluja, majte srdce mé, Haleluja, vyvýšen buď o Bože náš.
Kristus stal se poslušným až k smrti, a to k smrti na kříži. Proto také ho Bůh povýšil a dal mu jméno, které je nade všechno jméno. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Filipa. Kristus Ježíš, ačkoliv má božskou přirozenost, nic neodběl na tom, že je rovný Bohu, ale sám se nezřekl. Vzal na sebe přirozenost služebníka a stal se jako jeden z lidí. Navenek byl jako každý boží člověk. Ponížil se a byl poslušný až k smrti, a to k smrti na kříži. Proto ho také Bůh povýšil a dal mu jméno nad každé jiné jméno. Takže při Ježíšově jménu musí pokleknout každé koleno na nebi, na zemi i pod světem. A každý jazyk musí slávit Boha Otce vyznat. Ježíš Kristus je Pán. Slyšeli jsme slovo Boží. Poslechněte si umučení našeho Pána Ježíše Krista podle Marka. Bylo 2 dny před Velikonocemi a svátky nevymašeného chleba. Veleknější učitelé zákona hledali příležitost, jak by se lstít zmocnili Ježíše a jak by ho připravili o život. Říkali totiž: nejenom o svátcích, aby nedošlo ke zbouření lidí. Když byl Ježíš trtání v domě Šimona Malomocného, přišla k němu při jídle žena s alabastrovou nádobkou drahocenného oleje z pravého nardu, rozlomila nádobku a olej mu vylila na hlavu. Někteří to však těžce nesli a mezi sebou si říkali: Na co šlo takové vyplýtvání tím olejem? Vždyť se ten olej mohl prodat za víc než 300 denárů právě druhým. A zlobili se na ní. Ježíš jim však řekl: Nechte ji, proč jste na ní sedli? Dobrý skutek nám je vykonal. Vždyť chudé máte mezi sebou vždycky a můžete jim dokazovat dobrodíní, kdykoliv chcete. Ne však vždycky nemáte. Udělala, co mohla. Už napřed moje tělo pomazala k postu. Amen, pravím vám, všude na celém světě, kde bude hlásáno evangelium, bude se na její památku vypravovat také o tom, co vykonala. Judáš Iškariotský, jeden z 12, odešel k velekněžím, aby jim ho zradil. Jak to uslyšeli, zaradovali se a slíbili, že mu dají peníze. Hledal tedy vhodnou příležitost, jak by ho zradil. První den o svátcích nekvašeného chleba, když se zabíjel velikonoční beránek, zeptali se učedníci Ježíše: Kam chceš, abychom šli připravit velikonoční večeři? Tu poslal 2 ze svých učedníků a řekl jim: Jděte do města a tam vás potká člověk, který ponese čbán vody. Jděte za ním a kam vejde, řekněte hospodáři. Mistr vzkazuje: kde je pro mě večeřadlo, kterém bych mohl se svými učedníky jíst velikonočního beránka. On vám ukáže velkou horní místnost, opatřenou letáky a připravenou. Tam nás přichystejte večeři. Učedníci odešli, přišli do města a nalezli všechno tak, jak jim řekl, a připravili velikonočního beránka. Večer přišel Ježíš 12. Když byli u stolu a jedli, řekl: Amen, pravím vám, jeden z vás mi zradí, ten, který se mnou jí. Zarmoutili se a začali mu říkat jeden před druhého. Jsem to snad já? Odpověděli: Jeden z 12, který si se mnou namáčí v téže míse. Syn člověka sice odchází, jak je o něm psáno, ale běda tomu člověku, který syna člověka zradí. Pro toho člověka by bylo